Tak a jdeme tvořit. Takže přesuneme se sem tady do One Movie a ještě tady ukážeme jednu věc, nevím, jestli jsme si ji ukazovali. Vždycky, když máte map a to map pracuje s nějakým polem. V našem případě to pole jsou tyhle naše data, jo, pole objektů. A my jsme říkali, že tohleto je vlastně první objekt, druhý, třetí a čtvrtý. To znamená, ale oni jsou očíslovaný 0, 1, 2 a 3. To znamená, my si tyhle ten index můžeme tady vyžádat to 0, 1, 2, 3 do proměny. Je na vás, jak si to nazveme, tak já si tady dám one movie index. Ano, takže tady se postupně bude střídat 0, 1, 2, 3. Stejně jako tady v tom one movie, tam je vlastně ten konkrétní obsah. To znamená ty informace o nultém filmu, prvním, druhým, třetím. OK? Tak jo, super. Teďkon tady si pojďme udělat velice důležitou proměnou, dáme jí let, protože ji budeme měnit, takže ne const, ale let, a nazveme ji main class. A jako první tam dáme next slide. Next slide, kdybychom se podívali na chvíli sem, tak musí to korespondovat tady s tím názvem, ano? Takže next slide je něco, co je posunutý takhle, já to tady budu muset už roztáhnout, protože to budeme prostě potřebovat. Takže next slide jsou všechny slidy, které budou tady. Tady bude aktivní slide a tady bude ten slide, který tam byl naposledy. OK? Takže pojďme na to. Takže tohle je výchozí. Všimněte si, že v tuhletu chvíli já tadyhle, tuhletu main class doplním sem. To znamená class name se rovná to, co je v main class. OK? Takže když se podíváte, teď všechny slidy získali klásu next slide. Jo, úplně všechny, teda všechny slidy, všechny artikly. Jo, mají klásu next slide. Když se podíváme. Teď to rozklikneme. Tak vidíte, všechny artikly mají klásu next slide. Proto jsou, to znamená, tohleto znamená, artikl má next slide. A právě tady my jsme napsali, vem všechny artikly, které mají klásu next slide a posuně je o 100% doprava. Jo, to je právě ten důvod, proč je vidíte takhle posunutý po ose x o plus 100%. Takže posunuté o 100% sem. Ano? Tak, super. Tak jo. Jenže my nechceme, aby všechny měli ten next slide. Že jo? My potřebujeme, aby některé měly active slide. Tak a který ten slide, ten jeden z těch čtyř, má být ten aktivní? Který z nich má být tady, ten vyvolený? No tak jako první, to má být ten, který má index 0, že jo? To budeme učovat tady podle toho indexu. To potom budeme měnit a tady tím pádem budeme vypisovat různý jiný slidy. Takže prvně ale vezmeme to, že index je nastavený na 0. A my tady chceme ten nultý prvek. Nultý prvek, když se podívám do dat, je tenhle ten, to znamená N0 Holmesová 2. Tak, a teď jako co s tím? Jak poznám, že zrovna tenhle ten cyklus jede s tím nultým prvkem? No máme tady přece tohleto one movie index. A to jsou ty indexy 0, 1, 2, 3. To znamená, my víme, že tenhle ten teď jede a vypisuje to a v tom one movie je 0. To znamená ta N0 Holmesová 2. Ano. Pak jede, veme druhý film, který má teda index 1, jo, a zase ho vypisuje, jo, a tak dále. To znamená, že my tady můžeme napsat, že když to one movie index se rovná tomu indexu, jo, to znamená one movie index se rovná tomu indexu, index je vždycky 0, ale one movie index tam se střídá 0, 1, 2, 3, tak řeknu, hele, prosím tě, až narazíš na ten film, který je 0, tak mu prosím tě dej main class, jak jsme to nazvali, active slide. Jo? A vidíte, narazil na N0 Holmesovou 2, protože ten má 0, takže když takhle jede, tak on říká, aha, N0 Holmesová, one movie index je 0, no a 0 se rovná 0, že jo? Protože index vidíte, že máme na 0. Takže ten tady zobraz. Super, takhle jsme to přesně chtěli. Tak a teď se připravte na to, že to bude trochu složitější, ale věřím, že to zvládneme. Jdem na to. Tak a teď já bych potřeboval, už máme rozdělených klásy next slide, active slide,
Víte, že všechny prostě mají next slide, dokud mu jim nepřidadíme nějakou jinou. A teď jde o to, komu teda dáme tu třetí klásu, a to je last slide. To znamená, já potřebuji zjistit, hele, prosím tě, jaký tam byl naposledy. Zase, vidíte z toho, že teď je tam ten nultej. No tak, který tam musel být naposledy před ním? No tak asi ten poslední, že jo? To znamená ten třetí, ten, co má index 3. OK? Tak. To znamená, já se zeptám, hele, prosím tě, až narazíš na film, který má index rovno, a teď čemu? No, je to... ten současný index minus 1. Vy si možná říkáte, ale proč jako zakra minus 1, jo? Hned si vysvětlíme. Ale co má udělat? Vezmi to main class a přepni to na last slide, jo? A teďkon je otázka, proč je tady pro boha minus 1? Kdy nám tohleto funguje? Představte si, že teďkon tady bude třeba máme 0, 1, 2, 3, protože máme 4 filmy, takže dejme tomu trojka, jo? Takže index je 3. OK, takže tadyhle je trojka. 3 minus. Vemu to takhle. To znamená, vy mu tadyhle přiřadíte, teďko jede film s indexem 0. Takže on takhle jede a říká si 0, tak jako nejdřív mu dám teda next slide, jasně. Tohle to je 0, index je 3. To se tím pádem nerovná, takže tohle to přeskakuju. Movie index je 0. Tady máte 3 minus 1 je 2. 0 se rovná 2. To taky není pravda, přeskakuju. Takže ten první, jo, ta Enola Holmesová 2, ta je teď schovaná tady pod tím, má klásu next slide, jo, proto je tadyhle vpravo. Okay? Teď jede první, jo, to one movie index se změní na jedničku. Index je pořád trojka, jo, to je stabilní zatím. Takže teď one movie index je jednička a zase to jede. Jo? Pak dvojka, a zase to jede. Tak, a potom je to trojka. A teď on jede trojku, říká si, dobře, tak mu dám tomu třetímu, tomu poslednímu filmu, dám klásu next slide. Index je 3, one movie index je taky 3, takže super, dám mu klásu active, OK. A pak si říká, hele, tady mám teď one movie index je kolik? 3, a tadyhle mám 3 minus 1. To se nerovná. Že jo? No. Takže to je v pohodě. A teď on jak takhle prostě jede pořád dokola, tak kdy vlastně je teda splněná tato podmínka? No, teď si vemte, že máme index minus 1, to znamená, je to 2. Tohle to je dvojka. No tak u toho druhého filmu, respektive nultý, první, druhý. Takže jako v naší řeči u třetího, jo? Takže je to tenhle ten. Jo, tady rock and rolla. Takže on říká, hele, tak když teď on aktivní je Patriot, což je ten poslední, jo, kde jsme to předělali na tu trojku, tak protože tenhle ten je poslední Patriot, tak jaký tam byl asi předtím? No tenhle ten, ne? Ta rock and rolla. No a tak ji šoupneme doleva, jo? Takže tohle to nám krásně najde ten poslední, nebo ten předcházející film, jo? To má ten, který je tady předtím. Všimněte si, že když tady bude dvojka, tak nám to taky bude fungovat. Dvojka je rock'n'rolla. Jo, takže dvojka, když se podívám, 0, 1, 2, rock'n'rolla. Super, dobře, to je tady. A jaký je asi ten předcházející? No tenhle ten, ne? Enola Holmesová. Jo, takže Enola Holmesová tady je. Jo, a má tím pádem Enola Holmesová, má tím pádem klásu last slide. Proč je Enola Holmesová? Protože index je 2, 2 minus 1 je 1, no a který film má číslo 1? No tak 0, 1. No to je Enola Holmesová. Jo? Takže tam se to střetne, že se to rovná a ta Enola Holmesová dostane poslední slide. OK? Tak doufám, že je tomu rozumět. Ono to, jako až to dokončíme, tak to bude trošku, věřím, pochopitelnější. Tohle to máme vyřešený a klásy máme rozdaný. Jo? Tak když se podíváte, teď když tam máme index je dvojka, tak je to prostě, ty klásy jsou rozdaný tak, a budete si to srovnat s tím kódem, že to fakt dává smysl, jsou rozdaný tak, že tenhle ten má, ten nultej má next slide, poslední má taky next slide, a tenhle ten je last slide, to je ten, který tam byl předtím, jo, jako v předcházícím kole, by se dalo říct, a teď je tam tenhle ten aktivní, ta rock'n'rolla. Jo, takže ten předtím, to je ta Enola Holmesová, tam
To je jakoby ten slide předtím, jo, last slide. Tak. Když vám jako vlastně není jasný, proč to jako potřebujeme, ale doufám, že je jasný ten kód, jo, co dělá. Tak, super. No a jak tomu přiřazujete ty klasy, tak to pochopitelně přiřazuje tyhle ty hodnoty. Jo, to znamená, tadyhle najdete ten aktivní, tady najdete ten, který tam byl naposledy, a tady najdete všechny ostatní. V našem případě tady jsou dva na sobě. OK? Jenže teď je problém, že nám to nebude fungovat, když tady bude nula, že jo? Jo, protože když tady bude nula, tak si všimněte, tady není žádnej. No jak to, že tam není žádnej? No tak, protože pokud je index nastavený na nulu, tak 0 minus 1 je minus 1. No a v tohleto one movie se střídá 0, 1, 2, 3. No tak 0, 1, 2, 3 nikdy nemůže být rovno minus 1, že jo? Takže last slide není žádnej. A jak to vlastně vyřešit teda pro tu nulu speciálně? No, musíte tady přidat podmínku, že buď je splněna tato podmínka, nebo je tady další podmínka, a to je, že uděláme si závorky a napíšeme, pokud prosím tě index je rovno nule a zároveň, pardon, pravý alta Cčko, a zároveň my potřebujeme co? Kdy, čemu se má přidat main class, když je to nula? No tak když je to tohle, teda pardon, čemu se má přidat last slide, když je index 0. No tak když je index 0, to znamená, je tam tenhle ten prvek, no tak který je před tím? Který je ten předcházející? No tenhle ten. Ten třetí. Tak mu řeknu, ale prosím tě, zachyť mi tady, že one movie index se rovná tomu třetímu. A jak já řeknu, že je třetí, že bože, je poslední. Vem mi data, spočítej mi délku, length toho, pak na to, ať si spletete to a ho a to, to se často to přehazuje. Ale délka mi vrací 4, takže ještě minus 1. No, no a máme to. A funguje to krásně pro nulu. OK? Tak tohleto je hodně složitá, už taková složitější podmínka. To znamená, že tohle funguje pro všechny čísla, jako je 1, 2, 3 asi. 3 taky ne, 3 taky. Jo, 3 taky. Tak, jenže to nefunguje pro nulu tohleto. No a když je to nula, tak mi řekneme, hele, prostě když je index nula a zároveň teďkon tadyhle v tom OneMovie index je ten poslední, to znamená zrovna v tuhle chvíli tady projíždí ten poslední, to znamená OneMovie index se rovná data length minus 1, jinak řečeno OneMovie index se rovná trojce, takže je to ten poslední, tak mu prosím tě přihoď klasu last slide. Jo, doufám, že to dává smysl. Tak, super. Takže doufám, tady bych jak tohleto video ukončil. Vím, že bylo hodně náročný. Zkuste se s tím trošku jako pohrát v hlavě. Nejde o to, že byste to nevymysleli, jo? Tady my si ukazujeme způsob, kterým se to dělá, a ten potom můžete aplikovat prostě kdekoliv budete potřebovat něco měnit, něco přehazovat. Takže mrkněte na to, zkuste se na to zaměřit, co teda dělá tohleto. A já doufám, že to pochopitelný bylo a uvidíme se v následujícím videu.